Upozornění. Následující video se na dávky, černý humor a pojmy ohledně druhé světové války. Pokud nemáte rádi tento humor, radši video vypněte. Sledování je na vlastní nebezpečí. Ještě na kartele, nám chybí. Jo, dobrý. Vložte příběh. Ty karty, vole, no. Takže ještě dvě doplníme. Vložíme tři. Ty vole, což to je příběh, jakože vyložit tři karty, jo? Bože, to vám bude chujovina, boha jeho. Já se šel prostě má kartama. Ty píče, tak to je random, no? Takže já mám pošťák Ondra, který vstoupil do řeholního řádu a pokusil se tam o neopětovaný orální sex. V životě se neučil nesprávné rozhodnutí, ale rasistický robokop nebo správný. Její královská výsost Alžběta II. Se dopustila násilí na dětech a hned měla letět se plno lidských orgánů. Já jsem složil, že Ježíš se rozhodl vzít spravedlnost do vlastních rokov a se s něho se dovražil nějaký taky. Alžbětka. Alžbětka. Jo, díky. Alžbětku prostě nebýtneš, no. Já počko, co kdybychom zašli ke mně a já ti ukážu. Ježíši. Já fakt nevím. Já celkem shit karty, hej. Prostě tu mám kartu, co je jeřabnice z Nové Huti. Můžu říct, jako kam to mám použít. To se hodí, ale... Jo. No tak. Já ti ukážu ojdipovský komplex. Co to je? Já ti ukážu feminismus. Já ti ukážu brněnský odloj. Já ti ukážu meladné křivky. Podlej byl dobrý, to bylo. Počkej, jak se to jmenuje? Ojdipovský komplex. Ojdipovský komplex. Ty pičo, kam nedávíš si obrázky na Google, bo zdechneš. Čemu? Tomu ojdipovskému komplexu. Jdeme googlit. Už se to tam jenom psal. Ojdipovský. Tam je nějaký vtip a tak. Oh shit, to je tohle! A když zjistíš, co to je, tak to pochopíš, protože to je takový scary shit. Náklonnost syna k matce. Aha. A s agresivním vztahem k otci? Ne, že pneček moc miluje svoji maminku. No jasně, a je agresivní na matka. To je prostě maminčí pupíček. Ježíš vzal a pravil, toto je moje tělo, krev se za vás vydává. Které se za vás vydává? Já fakt nevím. Ne, víš co, počkej. Já tam dám toto konečně. Ježíš vzal oblíbeného ministranta pana faráře a pravil, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Ježíš vzal praský kondom a pravil, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Ježíš vzal jeřábnici z Nové Huti a pravil, toto je moje tělo. Ježíš vzal sexuální napití, ale jeřábnice. Já se prdelej, ach jo. Oh shit. Mám ale jedno navíc, nevadí. Máš jej na po... Co? Asi mě teďka na ten... Máš, poda. Hele, já fakt nevím, toto tam kýdnem. Moje žena porodila parub. Oh. OK. Má žena porodila klistýr. Má žena porodila klentaura. Má žena porodila mini prasátko v botičkách a prší plášť. Mini prasátko. Paroubek. Prší plášť. Aby ten paroubek byl dobrý, no. Kentaur. Paroubek. Já jsem tady. No, takže dva jsou pro paroubka.
Snažím se, se to zapomenout, ale se mi vrací stále ve snech. Já no, fakt nevím. Peší ty karty, hej. Já nevím. Toto. Já tam taky dám úplně co random. Já tam úplně hovadinu, snažím se to zapomenout, ale přesně to, co byste čekali, se mi vrací ve snech. To je dobrý. To je prostě ovdo, hej. Vědí se mi stále vrací ve snech. Snažím se to zapomenout, ale ukřižování se mi stále vrací ve snech. Oh shit. Snažím se to zapomenout, ale krmení Haliny Pavlovské se mi stále vrací ve snech. Krmení kámo. Havlínka. Ach, jo, tam bys měl rovnou tu hospodářskou kandidat. Podle nové studie způsobuje až 50% pokles sexuálních aktivit u zasažených studentů. Hele, počkejte, já tu mám jedno jméno a jsem se vygooglit, co to je. Jo. Zvedeme jméno, o kterém nikdo nikdy nic neslyšel, hej. Vesmírní lidé to jsou, nějaká nejpodivnější sekta. Oh shit. Roste, co tam kreslíš? Nic, kreslím. Aha. Flary. No, můžu. Dobre, takže podle nové studie způsobuje to len až 50% pokles sexuální aktivity u zasažených studentů. No. Olomoucké sirečky způsobují pokles. Podle nové studie způsobuje pokrytectví až 50% pokles. Podle nové studie způsobuje při vlastně jejich větší oblízování 50% pokus. Sirečky. Taky se zvěří sirečky. No. Sirečky jsou největší hnus. Kurňo. Život původních amerických obyvatel se celá zmínil, když jim byla představena E. Bože. What the fuck? To je hovno. Když jim byla představena kulervoucí frajeřina. Když jim byl představen chloroform. Když jim byla představena masopožírající bakterie. Když jim byl představen opění se ústní vodou. No ty jo, to asi ta chloroform. Chloroform. Já dávám masopožírající bakterie. No je to 3:1. Děkuji. Načete 24 právě běží finále v šampionátu v E. Bo, ježiši. A tam dám prostě tohle, to finále v Budhovi. To je vlastně... Finále v trapném tichu. Finále v incestu. Finále v nemístném jodlování. V čem to bylo, hej, výměna manželek, jak ten týpek tam ojel, vole, babku, matku i dceru? Ne, to bylo v tom... Ty vole, ten týpek. Ne, pošta pro tebe, ty vole. Ty vole, uvadí to takový fusatý týpek. No, incest samozřejmě vyhrál, ne? Asi. Ne, do prdele. Faraon však neustoupil, tu stáhl Mojžíš ruku k nebi a strestal všechen egyptský lid. Ok, tak tam se ani toto. Já mám také ty slabé vole karty, tyho, teďko musím říct. Faraon však neustoupil, tu stáhl Mojžíš ruku k nebi a hněvem tak hrozným, až se vám z toho postaví, strestal všechen lid egyptský. Václav Klaus strestal všechen lid egyptský. Oh shit. Tu stáhl Mojžíš ruku k nebi. A Ashtar Sharan strestal všechen lid egyptský. Hele, já vysvětlím, kdo to je, jo? To jsou prostě nějaká sekta vesmírných lidí a to je to jejich vůdce prostě. Okej. Okay. Faraon však neustoupil, tu stáhl Mojžíš ruku k nebi a Guru Jara strestal všechen lid egyptský. No samec, ty vole. Asi Václav Klaus, hej. Asi. No. Ale co je to? Znáte... Počkej, Kubu, máš jednu kartu, když jsem ti omylem hodil. Ten... Hněv nebo něco takového. Nebo toho Ashtar Sharana, něco co jo, dobrý. Mám svých problémů dost. A mě opravdu netrápí. Je ten... Já fakt nevím. Jak se jmenuje James Jones, ne? Ten v Americe, co tež měl svoji sektu. On je přesvědčil, aby spáchali hromadnou sebevraždu a tam asi umřelo 800 lidí na tom místě, hej. Ty pičo. Mám si problém dost, ale vstyčené bradavky mě opravdu netrápí.
obsazení Československa mě opravdu netrápí. Ale tolerantní musím mě opravdu netrápí. Já jsem potřeboval už vyhodit. Netrápí manželská povinnost. Vlastně obsazení. Slovensko. Děkuji. Prostě do ty německé tanky a že pojďte kudy. No shit. Já zase jsem dal jedno navíc. Nejsem rasista, ale si zasloužil. Tak to je hodně black shit. Nejsem rasista, ale elektrické křeslo. Ne, počkej, můžu vrátit kartu, jsem dal něco jiného. Počkej. Dobrý. Nejsem rasista, ale Robo Hitler si zasloužil. Nejsem rasista, ale pogromy si zasloužili. Nejsem rasista, ale osvětím si zasloužil. Osvětím. Jinak, kdybyste nevěděli, co jsou pogromy, tak to jsou označované rasové nepokoje zaměřené proti Židům. Aha, takže to bylo close. Krátký pohled do zrcadla mi utvrdil v tom, že a se nemají míchat. Ježiši. Peťo, promiň. Krátký pohled do zrcadla mě utvrdil v tom, že pervitin a pravanec u německé kuchyně se nemají míchat. V mojem případě si nemá míchat Viagra s Rytmusem. Že použité kalhotky a posledně parovní od nás se nemají míchat. What the fuck je panevní dno? Docela mě to ví v tom, že prsten moci a Stalin se nemají míchat. A Stalin měl prsten moci, no. Jo, toto. Okay, jsem pro toto. Wow. Proč vždycky také srajdy? To mi dokáže vyklouzit úsměv na rtech? Okej. Okay. To mi dokáže vyklouzit úsměv na rtech? Plynatá antilopa. What the fuck? What the fuck? Přirozený výběr, to vyklouzit úsměv na rtech. Co dokáže vyklouzit úsměv na rtech? 100 tabletů týdně! 100 tabletů týdně! Co dokáže vyklouzit úsměv na rtech? Sluší mi klobouček. To je co ten sluší mi klobouček? Já jsem pro přirozený výběr. Já pro klobouček. Sluší mi klobouček. No, tak jsem dva pro klobouček. Oh shit. Tak jako mytický král Midas, vše čeho se dotkne, promění se v... To bych chtěl mít to my, jo. Hele, já tu vyhodím kartu, prostě nepotřebuji. Tak jako mytický král Midas, vše čeho se dotkne, promění se v pravý smysl Vánoc. Vybarím. Ve slušeně a poctivě jeho pracujícího občana této země. Promění se v muže. Promění se proti stejný palec. No, pracující občan. Ano. I SPD jako jediná strana. Ano, podporuje. Ve světě, kde vládne a zůstává jedinou nadějí lidstva a. Ty vole. Ve světě, kde vládne manipulativní tchýně, jedinou raději lístva zůstává eutanáze. Destrušit. Ve světě, kde vládne správná ženská, zůstává jedinou naději pan prezident. Ve světě, kde vládne neskutečný kokot, zůstává jedinou naději lístva kocovina. Ve světě, kde vládne pokoj, zůstává jedinou naději lístva prorok Mohamed. Budíš po pále. Neskutečný kokot. Nevím, jestli Soňa nebo Alexi. Já se nehodí kostko, protože já jsem pro tchýni. Mamar. Vyprcá na tchýně do píče. To člověku zajistí trvalý vztah? To je hovno, ale potřebuji to, to vyhodit. Kačilu. Svatý klid. Budování socialismu.
kuřacká iluzí asi otáčet. A to je ruštěho. To je masturbace, ale tak je to socializace. To jsou naše karty. A je Tour de France. A je na Tour de France zakázán. Příliš zvýhodňoval některé závodníky. Hele, já to asi něco vyhodím. To se potřebuji zbavit. Já taky si potřebuji zbavit karty. Obří lízatko je na Tour de France zakázán. Příliš zvýhodňoval některé závodníky. To je strašná nehoda při laserové operaci. Zajímá čo atribuce na to, že práce zakázaná. Laktace je zakázaná. Já jsem pro laktaci. Laktaci, píče, to je super, to je. Aaaaaah! Jak se vyjebe na Tour de France, píče. Mikuláš už zlobivým dětem uhlí nenosí, teď je čeká a... Ty vole, no. Tak jo. To je trošku černá, no. Ach jo. Oh shit. Mikuláš zlobivým dětem uhlí nenosí, teď je čeká Michael Jackson. Oh! Já mám obezitu. Teď tě čeká stínaní hlav. Čeká vyvažená strava. Taký Michael Jackson to vyhrál. Co jsem si přivezl z polské tržnice? Ježíš, tak tady se hodil tolik věcí, hej. Ale jo, asi tohle. Slušné vychování. Mhm. Narotového ptáka. Předčasný porod. Jsem si přivezl namletého Poláka. Namletýho Poláka. Namletý Polák. A jsem si oblíbil a když jsem poznal O. Ne, počkej, já to vyměním. To bude ještě víc černější, ty vole. Diskriminaci jsem si oblíbil, až když jsem poznal Pražáky. A když jsi nazvat skoro Pražáku už? Nekrofilii jsem si oblíbil, když jsem poznal domov důchodce. Oh shit. Děti v Africe jsem si oblíbil, až když jsem poznal klitoris. A tam by to bylo lepší obrácení, Kubo, že jak si poznal ne? Jo? Ne, nebylo by to takhle lepší obráceně. Co myslíte? A to vyjde. Tak to je vyjde asi na stejno. Já jsem zadršel nic smích, při každé zmínce Hamertu jsem si oblíbil či depresivním stavu. Asi to diskriminaci. Domov důchodců. Děkuji. Pravotec vstoupil nahoru hříb a pravil, to je ona zemi zaslíbená oplývající. Tak toto budou těžká hovna. Pičo, tak to je těžce v prdeli. Ne, asi. Takže praotec estrogen vystoupal nahoru hříb a pravil, to je ona, země zaslíbená heroinem a dětskou soutěží krásy oplývající. Pravotec Josef Fritz vystoupil nahoru hříb a pravil, to je ona země zaslíbená, věstkyní na očku a Agátou Hanichovou oplývající. Pravotec miniaturních koní vystoupil nahoru hříb a pravil, to je ona země zaslíbená, naplacené přes časy a buřparty oplývající. Trušit, no. Pravotec Bodge vystoupal nahoru hříb a pravil, to je ona země zaslíbená, opilýma řidičem a cyklistama na běhu. Ok, cykl zmrdí, ano. Bodge. Protec Bodge. To mi vždycky dokáže dokonale zkazit den. Ok, toto je z reálného života. To mi vždycky dokáže dokonale zkazit den, nekončí si průjem. Můj vztah. Oh. Menstruace. Ty pičo. Germanizace. To se nemusíme bavit, ty vole. Germanizace. Truš.
Já jsem chtěl dát Sony kredit, ale ty vole. No, tak to bude tak jako Sony, to nepřečíš. To dokáže Kalosko pořádně odvázat. Já nevím, ty vole. Asi toto. Já teď nevím, vole, co dokáže Kalouska pořádně odvázat správný piory. homosexuální hladina vajbová fotovolta. Oh shit. Co dokáže Kalouska pořádně odvázat? Rozvlašený dav. Podle mě dokáže Kalouska rozvlašený německé fetiš porno. Okej. Okay. Ty vole, Rusio, kam chodíš na ty karty do prda? Já tady mám píče kosmodisku sebe. Já to mám kvasit. Starý lidé pachnou jako No, výborně, tak ty to můžu akorát použít. Starý lidé pachnou jako placenta. Aha. Jak pachne placenta? Jako starý lidé. Starý lidé pachnou jako zasloužený průplas. Starý lidé pachnou jako kvasinky. Staří lidé pachnou jako lepra. No tak, to je ty vole, Rostio! Zamíchejte ty karty, jej. Jak si prostě kamo hádáš duchocím, že pachneš jako placenta, vidíš? Co to je za dávku, jej? Nikdy nepochopíš, co je to dokud nezažiješ o. Okej, je to takový blbý spojení, ale ty vole, nemám co jinýho. Mě nepochopíš, co jsou to včely, dokud nezažiješ film o upírech, prostě what the fuck. Ano. Nikdy nepochopíš, co je to chovostivý problém, dokud nezažiješ propad tunelu Blanka. Oh. Nikdy nepochopíš, co je to nemehlo, dokud nezažiješ ještě otnou pubertěčku. Oh, tak to je v píči. Nikdy nepochopíš, co je to herpes, dokud nezažiješ bolka polívku. Ty má roste veš do prdele. Já jsem pro puberťačku. Já jsem pro taky, pro herpes. Puberťák. Ok, tak jo. Tak kurva, jste na to přišli. Herpes a bolek polívka. Muslimskou obec pobouřila Vyhodím něco, co vůbec nevím, co je. Neboj, vygooglíme. Muslimskou obec pobouřil výlet do krematoria. Muslimskou obec pobouřil porušování základní lidských práv. To len dělají normálně to, jako, ale ani to nemusí pobouřovat. Muslimskou obec pobouřil cyklista v úplném kombinéze. Lascivní poskakování, halo. What the fuck is that? Asi to porušování základních práv. Asi tak to základní práva. Já mu peší ty karty, už jsem dlouho nic nevyhral. Ne, asi. Tak co to bude pojem lascivní? Co? A já si tam jenom hledám. Tak. Víte, co jen takový lidský vymysl? Je to opozlý, chlípný, nemravný nebo kluský? Víte, co jen takový lidský vymysl? Cigánská školka. Víte, co je jen takový lidský výmysl? Svatba, dvě děti, nákupy, důchod a smrt. Tak to je až moc trů, že to nemůže být chytné. Víte, co je jen takový lidový výmysl? Maturita. Lidový výmysl? Karty páči lidskostní. Ty vám, to nebo to, no. Tak Kuba. Když mi to ani cigoši nevyhrajou, tak já jsem úplně špatný. Co vám zaručí úspěch v ostali? Já fakt nevím. Asi toto. To mám zaručit úspěch postelí kosmodisk. Oh shit. No vidíte, co použil. Kukak je, mám zaručit úspěch. Ježiši. Oh shit. Co mám zaručit úspěch v posteli? Embryonální kmenové buňky. Ta fuck. Jak to mám na tu kartu. Co mám zaručit úspěch v posteli? Arnold Schwarzenegger. No, ty vole, no a ty co? Schwarzenegger. Taky asi se hlásím. Ano, k tomu kake, no. To i to vyhlasovalo. Kosmodisk. Kosmodisk. No ale tak si hoďte kostkama mezi váma třema. Tady.
Jo. Jo. Tedy by dostal měl šestku, no, ne, boje není. Boje. Ještě než vás zabiju, pane Bonde, musím vám ukázat. No. Ještě než vás zabiju, pane Bonde, musím vám ukázat svou domácí tlačenku. Ještě než vás zabiju, pane Bonde, musím vám ukázat vzorek zdarma. Letáček. Ještě než vás zabiju, pane Bonde, musím vám ukázat svou lásku. Ještě než vás zabiju, pane Bonde, musím vám ukázat přílišný tlak na klitoris. Ty vole, tlačenka nebo kliťák? Tlačenka. Tlačenka. To byl pro vzorek zdarma. Já jsem to sebral, sorry, kdo to měl? Já jsem to měl. A, dobré do poslední kapky. Ježiši. Byl rybí hlav, dobré do poslední kapky. Mňam do píči. Požárna rodího divadla, dobré do poslední kapky. Dětské srdíčko, dobré do poslední kapky. Ty pičo, tak to extra zvracené tady teďka je. Emoce, dobré do poslední kapky. Narodí divadlo. To bylo dětské srdíčko. Tak co? Ale jsou pro emoce. Srdíčko vyhrálo. Jo, tak dej mi to. Promiň. Dej mi to. To bylo jako ty bílé karty. Ale to není vše, Horste. Objednáte si do 15 minut, dostanete i jste a navíc. Ale to není vše. O Horste, objednáte-li si hormonální injekci do 15 minut, dostanete postižení zcela zdarma. Ale to není vše, Horste, objednáte-li si dítě na vodítku do 15 minut, dostanete navíc zcela zdarma pořádnou nakládačku. Ale to není vše, objednáte-li si změnu mobilního operátora do 15 minut, do 15 minut dostanete navíc termonukleární výbuch zcela zdarma. Ale to není vše, Horste. Objednáte-li si dětskou úmrtnost, dostanete navíc rom a to zdarma. Ok, tak toto. Já to nebudu muset ani publikovat, toto Horma video. Není, nechce. Já jsem pro Roma. Já jsem pro mobilního operátora. No tak, výborně, takže tak si... Tak musíš to rozstřelit. Normální nechce. No. Počkej, já se tam vrátil. A kurva, to automaticky sypu. Vše se zvrhla poté, co se v kázání začalo řešit a. Hele, tohle musím vyhodit, já už to tu mám tež dlouho. Bože, teď mi tam hodíš tuhle kartu. Tak to počkej, tak to tam hodím toto. To ještě nějaká karta? To je co? Tak to je Kubo, vaše tvoje, jsi to vyhodil, na, tu máš. OK. Mě se zvrhlo po té, co se v kázání začalo řešit délka mého přirození. Hoří si vlasy. Mě se zvrhlo po té, co se v kázání začala řešit satanistická svatba. Mě se zvrhlo po té, co se v kázání začalo řešit papež. Já jsem pro délku přirození. Svatba je dobrá. Dokážu představit, že by ta svatba jako dokázala mě pohoršit. Jakuba musí dostřelit. Tak a mého přirození. Tak, Sonja, pojď. Moje! A lucky. To by babi se připadalo znepokojivé, ale podivně zrušující. Ty vole. Musím to taky vyhodit. Musím vyhodit tohle. To by pak by se připadalo znepokojivé, ale podivně zrušující. Podivně přichytáždí tak kravské vemeno. Okay, to sedí přímo na to. Ne, asi. Moje sbírka high-tech erotických pomůcek. Okay. Podivné, ale zrušující. Vodka s paraplíčkem. Byla babuška. To by připadalo znepokojivé, ale vzrušující povadle po prsi. Já jsem pro kravský vemeno. A chtěli by toto, to přecením vodka s paraplíčkem. Ok, tak Alex vyhrál. Hej, někdo tam vrátil kartu.
Od čeho mě všechno tak bolí?